Haló, haló. Miláčku, ještě o trošku později začni, jo? Haló, haló, můžete na chviličku? Dva kroky a haló, haló, jo? Haló, haló, poslouchejte mě všichni, prosím vás, na chviličku. Haló, haló, poslouchejte mě všichni. Arce. Haló, haló, můžu vás poprosit na okamžik všechny? Podařilo se nám se... Já to neřeknu, já jsem kráva. Podařilo se nám se... Můžeme tu druhou část, jo? Ano, děkuju. Co ale nevíte? Ano, je to dáš. Já to dám, já miluji tyhle scény na náměstí. Jedeme a... Co ale nevíte je to, že se nám... Ještě jednou. No, a nám se podařilo sehnat... strašnýho. Domluvit vystoupení. A nám se podařilo domluvit vystoupení slavného trumpetisty Sigiho Ještě co asi nevíte je to, že jsme pro ní vymysleli dárek. Paní docentka měla vždycky ráda jazz a nám se podařilo pro ní domluvit vystoupení slavného trumpetisty Sigiho Horváta, který žil 20 let ve Státech. To je skvělý, on je fakt dobrý. No, je to skvělý, akorát na něj potřebuju vybrat penízky. Takže bych vás teď moc ráda poprosila, abyste přispěli, jo? Podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, samozřejmě podle příjmů, to je jasné. A nezapomeňte, že já moc dobře vím, co kdo berete. Paní doktorko, můžete? Děkuju. Co ty? Podívej se na mě, jaká budeš dneska, budeš milá nebo lepší? Jako mě zastavilo už to, co kdo berete, jako jeden bere drogy, Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.